tady chceš? Hej, to je můj baťoch. Ne, to je můj batoh. Tak snad vím, jak vypadá můj baťoch, ne? Jo, opravdu. Co v něm máš? Tak třeba propisku. Možná tě to překvapí, ale já také vlastní propisku. Co třeba sešit? Jasně, mám tam sešit, chodím do školy, tak si píšu zápisky. A když píšu, tak si rád dám i žvejkačku. To je divný, já taky. Mám tam šálu. Taky. Svetr. Taky. Třeba roušku. No jasně, dneska má každý roušku. Co tam ještě máš? Co tam máš ty? Tak jsi na řadě ty, kámo. Tak mám tam kondom. Já taky. Čemu zrovna ty bys potřeboval kondom? Tak se koukneme. Když myslíš. No hele, sešit, propiska. To je divný. No, raž se přesvědčit, žvíkačky. No jo, šála. No. Pepíno. No. Nějaký papír. Zahoď. Haló. Říkal jsi něco? Co? Jestli jsi něco neříkal? Ne, neříkal. Co to bylo? Je opravdu smutný, jak jeden druhému přesvědčivali, že to je přímo do očí, pánové. Já vy nevíte, že krásce nemá. Ale to je jedno, ještě vytáhnem ten svetr. To není můj batoh! Ones Mystery Company? Petr Pokorný? Dobrý den, já jsem našla váš baťoch v parku. Gratuluji, jste dnes první, kdo prošel tímto testem. Bylo by fajn, kdyby na světě bylo více takových lidí, jako jste vy. Děkuji, že jste.